Vítejte zpátky na YouTube channel Butterfly Gaming, já jsem Kopfík a tady je 13. pokračování Let's Play Mafia Definitive Edition. Tak se mi zdá, že za to se Jerry konečně pořádně vzal. Spíš se chystal. Jenže pak skončila prohibice a s veškerým pašováním byl šmitec. Celá válka v okořalku byla najednou k ničemu. Trvalo roky, než jsme se zmátořili, ale když jsme se otřepali, stálo to za to. Vzali jsme prachy, co nám zbyly z té kořalky a kanadský whisky a nalili je do nových kšeftů. Některý byli ilegální, stavebnictví, restaurace, doprava, hazard. Šli jsme do všeho, kromě kšeftů s drogama. V 35. se začalo blízkat na lepší časy. Prachy se nám pravidelně sypaly. Já měl ženu a dceru, sám Prodona šéfoval klubu. Dokonce i Paulí měl nějaký vlastní kšefty. Nebyl sice úplně nadšenej, ale jak bych to řekl... Spokojenej. Jo, to je ono. A Salieri konečně začal myslet na to, jak vystoupit z Morelova stínu. Třeba začít platit vlastní policajty, vlastní politiky. To je zajímavý. Myslíte, že Salieri v 34. scháněl v politice šíbry? Může být. Proč? No, pár let nazpět si mravnostník podalo jednoho soudce za obtěžování nezletilé. Jako obžalovaný pak začal přiznávat různé špatnosti, jak se snažil uhrát dohodu. Přiznal ale také braní úplatku od Morela a toho vašeho Salieriho. Hrál to na obě strany a snažil se s obou vytřískat maximum, ale když na to Morello přišel, pohrozil mu, že zahrabe jeho děti zaživa do země. Pane bože, to byl ten chybějící dílek. Jak to? Morello se nás vždycky snažil nějak vytočit, ale nikdy ne tak, aby se to zvrhlo ve válku. Když zjistil, že si Salieri platí vlastní soudce, muselo ho to rozhodit, protože v 35. na nás vlítnul s plnou parádou. Dobrou chuť. Schlastala se do němoty a hotovo. Ahoj, Tome. Zdravím, šéfe, jak se máte? Dobře, že jsi tu. Prosím, šéfe. Jedu k Pepemu na oběd. Karlo volal, že je mu špatně. Můžeš řídit? Jasně, šéfe. Výborně. Mám hlad jako vlk. Máš sebou železo? Jo. Myslíte, že bude potřeba? No, víš, jak to chodí. Poslední dobou je s Morelem nějaký klip. Tak jsem z toho možná jen trochu nervózní. Wow, takový fáro budem řídit. Tak jak jdou kšefty, Tome? Jak víte, jak to je. Je to dobrý. Ano, to vím, procházím záznamy den co den, ale od jisté chvíle. Vím, že Kápo musí mluvit se svými lidmi přímo, aniž by mu do toho někdo další strkal nos. Myslím, že teď prostě jednáme s lepší sortou lidí. A mně se líbí jednat se všema těma hlavounama, co uplázíme. Cokoliv je lepší, než když se člověk musel během prohibice honit za kořalkou. Tohle je teprve začátek, Tome. Mám velké plány. A spousta lidí z nich bude mít užitek. To rád slyším. Ježiš, proč musíte jít jako já? Ale musíš mít radost. Trochu si odpočinout od Paulího a jeho zběsilých pánů. Rozhodně si líp popovídám. To vám musím nechat. To je mi jasné. Ale já sám a Pauli? Pořád jsme dost cinknutý. Prožili jsme toho spolu hrozně moc. Jo. To mi povídej. Na furt. Shit. Jsem ti bouchnul auto do ne. Je to neba? Nebrž jen keci? To make to you.
Znova. Sorry, Dona. On se tě na to Ralph podívá. Má tohle taky. A na tohle taky. Už máš skeci? Rád oběd vám brzy, Tome. A teď už není brzy. Popravdě je docela pozdě. Na tohle se těším už celý týden. Počkej, až tady ochutnáš kasata, Tome. Ještě víno? Hej, další víno, prosím, a rychle. Tohle víno si zamilujete, je to... Donne Salieri. Vítejte, příteli můj, vítejte. Rád tě vidím, Pepe. Ano, tak honem, náš host dorazil. Co máš dnes v nabídce? Má matka by byla poctěna, kdybyste zkusili její caponátu. Excelent, bravo, bravo. Molto bene. Dovolte mi přisunout vám židli, ano. Posaďte se, prosím. A k pití Chianti. Tohle jsem si šetřil pro vás. Bene, bene, bene. Prosím. Jsem rád, že se nasuchu, Tome. Sára mě opustí, když toho nenechám. Já vím. Ona vám to řekla? Ne. Já jí k tomu přeměl. Opilci jsou ledabílí, Tome. Nerad bych, abys udělal nějakou nevratnou chybu. Zajímavý. Pro vás a pro vás. A Pepe, jako vždy to je mistrovské dílo. Molto grazie, Don Salieri. Chvála od takového gurmána mě naplňuje radostí. Kdybys věděl, co jsem měl k večeři, tak bys mě gurmánem nenazýval. Zemi! Zabili Pepeho. Co je to, sakra? Hajzel, mohl mě nechat dopít víno? Hej, Salieri! Vylez ven, ať to máme rychle za sebou! Vykuč ho ven, Joe. Do hajzlu, bacha! Sakra. Tak předním vchodem to nepůjde. Můžete chodit? Ne, dost rychle. Pěkně ty hochy přepadneme. Já je tu zabavím a ty to zatím obejdi a vlezím dozad. Určitě, šéfe. Všechny je odprav, Tome. Dneska se nikdo z nich nevrátí domů. Dobře, šéfe. Dejte pozor. Jasně, šéfe. Hlavně to vyřeď rychle.
vzduch je čistý! Tomuhle říkám kuráž. Teď se mi zachránil prdel, Tome. Musíme jet, šéfe. Každou chvíli tu budou cajti. Jen musím popadnout dech. Odvezu vás zpátky do baru. Ne, do baru ne. Jedeme za Karlem. Ten hajzel dobře věděl, kam dneska jedu a hodil se marot. Ušel to na vás. Na nás, Tome. Mohl si tam umřít stejně jako já. Jo, já vím, šéfe. Karlo žije s nějakou paničkou v Holbrooku. Zajedeme se podívat, co nám tomu řekne. Šápně na to, Tome. Každá věta, co Karlo ještě dýchá, mě vytáčí do běla. Jasně, šéfe. Nemůžu uvěřit, že se mi ty svině odvážily hrábnout na auto. Musel to být Karlo, ne? Jeho tatík se vracel s Morelem hned, co jsme začali. Jablko zjevně nepadá daleko od stromu, co? Na jeho pohřbu jsem sazel. Na pohřbu synáčka se budu smát. Chudák jeho máma je vdova, Tome, a on ji teď zařídil úplnou samotku až do smrti. A co z toho bude mít? Pár chechtáků na fet a rozšlapnutej ksicht. Ale víš ty co? Já jsem za to rád. Vážně rád. Můžu provrtat další krysu. A konečně vstoupíme s Morelem do války. Dneska pohár trpělivosti přetekl. Rozhodně to tak vypadá. Člověk ho vezme k sobě. Přijme ho do rodiny a projeví mu respekt. A takhle, takhle se mu odvděčí. No tak to mé, na tohle nemáme čas. Já nemám skoro žádný životy, ale... Šéfe, neměl bych jít radši první? Karlo na nás může čekat. Ne, Tome, chci, aby první i poslední, co ten šmejt uvidí, byl můj křik. Co to kurva? Zasraná prodejná svině. Radši se strašno. Funus, budeš mít se zavřenou rakví. V pořádku, šéfe? Jo, jen jsem se spotil. Musím popadnout dech. Pane bože, ten je kurva rychlej. Nenech ho utéct. Dělej to, má. Pomoc! Pomozte mi někdo! No tak utíkej. Vrát se, Karlo! Chtějí mě zabít! Hej, ještě jsme spolu neskončili! Tome, prosím, vysvětlím ti to! Rozmysli si to, Tome, prosím! Nech mě promluvit se šéfem, všechno mu vysvětlím. Tome, musíš tomu mi věřit. Vlastně nic nevysvětlíš, ale. Morelo by mi zabil mámu. Musel jsem tomu dělat. Musel. Přinutili mě k tomu, Tome. Je naživu? To nevím jistě. Jaký dobrý grázov, ty vole. Teď už to jistě víme. Zdar, Sergio, jak to nesekáš latinu? Jasně. Kdo to je? Počkat. Není to Gordy? Jo, je. Ahoj, Gordy, jak se máš, kámo? Skoro jsem tě nepoznal. Co proved? Tvrdil jsi, že máš nějaký problémy v docích, ne? Jo, ale nic, s čím bych si neporadil. No, já se trochu poptal kolem. Tenhle hajzl plánoval stávku. A ty nejsou pro biznis. Nic dobrýho, víš? Pokud je tedy nesvoláš sám. Přesně. Takže jsem se rozhodl, že odbory potřebují změnu vedení. Souhlasíš? Samozřejmě.
Výborně. Tak a co ta druhá věc? Proto jsem tady. Salieri je furt naživu. Zatraceně! Co se stalo? To zatím nevím. Lidi, co jsme tam poslali, jsou mrtví a podnik je nádry. Přestaň fňukat. Snažíme si tu povídat. A co ten šváb Karl? Když jsme ho našli, měl hlavu rozšlápnutou jak meloun. Nic podobného jsem neviděl. Salieri mu zřejmě došlo, že to byla krysa. Sakra. V tomhle nemůžu pořádně myslet. Toho bude válka. Říkal jsem, aby zdržel hubu. A ve válce jsme od chvíle, co jsme zabili Peponeho. Jen to bude na očích. Co chceš, abych dělal? Vyřiď si pochůzky. Řekni všem chlapům, ať mají oči na stopkách. Dobře. Pošlu to ven. Hele. Hlavně se drž. Při zemi, bratříčku. Napodobně. Done Morello. To je konec kapitoly. Tímto se s vámi loučím a těším se na vás v další kapitole. Tschüss.